Takže přátelé, vás zdravím z Lejského mlejna. Já jsem trošku nalehko, tak jako si tady trošku rekryju u řeky a vidíte za mnou proprietu, přátelé. Já jsem tady dneska natáčel video. Byl jsem šikovnej, hodnej, inteligentní a prostě z kamery mi vypadl čulík a ztratil jsem prostě v poli kameru. Takže jsme tady přehrabali ze Šárkou pole. Měl jsem takovou brigádu dobrovolně, jak se podívejte, jak se vypadá přehrabaný pole. A prostě už jsme to nenašli. Nicméně my se komu nevrace k tématu, kde teda jsme. Takže přátelé, začíná video. Hod na telefon. Jak já jsem se dostal k té lokaci, přátelé? Jelikož za tamhle tím kopcem jsem byl na hřbitově, kde se nachází obec vlastně Prašný ujezd a Mlečice, tak jsem to vlastně objel. No, Prašný ujezd je tady odsaď 6,5 km, nebo tak nějak z ty hory. To už já dneska nepřelezu, tak proto jsem zvolil cestu autem. Auto, když vezmeme, tak aby vás to zajímalo, je tam. Tady za mnou je Lejskův mlejn. Ono to celkově, to místo vypadá romanticky. Romantický je až do určité doby, a to je druhá světová válka. Kdy tady na Berounce se odehrávalo strašně moc ošklivých případů. Takže vlastně veškerou tu romantiku té Berounky vlastně máte poškozenou tím, když si jako povíme tu příhodu s Lejskovým mlýnem. Lejskův mlýn je to, co jde za mnou. A tam se při druhé světové válce stalo to, že na tom mlejně nacisti celou rodinu vystříleli. Nechali pouze půlroční kojence a 92-letou velmi neduševně příčetnou paní. Takže to, přátelé, byla dva Heidrichiády. A co se týče toho, ta Berounka je celkově taková prokletá. Je tady Sikorův mlýn a je tu taky ještě Němcův mlýn. A o tom se zase povíme někdy jindy. Já teď půjdu vrátit ze Šárkou hrábě a vlastně půjdeme se podívat tady vedle na jez. Což je vlastně i filmová lokace. Vy můžete typovat, jakýmu filmu se to tady, co se tady odehrávalo, přátelé. Budete se divit, ale natáčeli se tu vlastně dva filmy. Z jednoho knižního románu. Tak můžeš typovat. A já jdu teď z hrábě, zbalit si fidlátka a vrátit to na Lejskův mlýn. Přátelé, tady prostě je to proklatý, ale je tady nádherný. Na Lejskový mlýně vrátíme magnet, když jsem našel klíčky od auta, že vrátím a vrátíme pracovní náčiní. Vrátím pracovní náčiní, vracíme hrabky. My jsme tak napůl úspěšní. Kličky od auta jsme našli, ovšem kameru ne. No a tamhle to jsme si ze Šárkou přeházeli. Tak a my se tam podívat tamhle vedle na ten jez. Na co jsme koukali, koukáš teď, tak to je vlastně jez na Lejskovic mlejně. Přátelé, tady v těch peřejích vám pan Menšík tu vtopil toho malého kluka ve filmu vlastně Zlatí uhoři. To bylo tady v těch peřejích za mnou. No a já jako jsem od té trávy docela okousavej, tak začínám jako krajně uvažovat o tom, že se sleču a půjdu si zkusit vodu. Začíná mi to opravdu hodně zajímat. Tak. Svádět mi začíná, ty vole. Možná, že si koupil do vody.
Ten je výhoda toho, že z druhé strany z toho Lisková mlejna jsou strašně hosté svahy. A když jsi vlastně z druhé strany Tězu, co v tom krásně vidíš ten pohled, tak musíš vlastně od Prašného újezda. Což je, přátelé, strašně vražedný. Takže na té straně já uvažuji, jestli půjdu vykoupat asi od strany Přívozu. Takže bychom se koukli na Přívoz. A ten není tak daleko zase. Ono tě zajímá, jestli je to od Lejskovic směna daleko na Přívoz. Je to strašná dálka. Je to tady. Tadyhle je Přívoz a řeka. Tak. Takže Lejskáč je tadyhle. A já jsem u Přívozu. No a já bych zkusil, jaká je voda. Ale doufám, že nebylo studená, když tady bych se zkusil vykoupat. Uvidíme, řekl slepý a spad do vody. No a jinak v těch místech je vlastně Přívoz. Přijíždí se na druhou stranu. No a tady máte ten jez. Ona Berounka je právě klidná, bacha není. Ona ta potvora má taky spodní víry, jo. Ale jinak je to tady špička. Zatím si to připadám jak vodník, ty vole. Takže možná se jenom opláchnu, otřu a nevím. Tak voda je zatím taková, no, až by byla teplá, já se říct nedá. Kdyby byla studená, to taky říct nedá. Taková nějaká, ty vole, zase hicák, kdyby jde vicák, ty vole. No, takže ještě se rozhoduju, ty vole. A mám ten krásný pohled právě naproti na ten, mám vlastně pěkně vidět ten jez a naproti na tu osadu. Nádhera. Jo, zapamatuji jako přírody, ty vole. Hele, tak chytám bronz, sluníčko, tak zatím voda, jakože jsem mě zkoušel, vidíš, že jsem suchý. Jinak zkouším, vlastně nachytal bronz a tak nějak se tady užívám. Tak jsem si to říct, ukážu se zase slečené, hned jsem u vody, ty vole, a užívám si to úplně najsovně. A to ještě dneska mám v 7 večer, ještě randevu, sraz s kamarádem z nemocnice, takže zatím jsem na bronce, teď to užívám, jsem úplně z toho nadšený a úplně je to nádhera. No a ještě půjdu tý vody, nevím, jestli zaplavu, ale určitě se půjdu smočit aspoň po kolena, protože v tom hicáku to asi úplně tak ideální není. Tak ale můžu říct upřímně, teplý to není a studen taky ne. Je to teda hodně příjemné na to, jaký jsem to prožil horko a já jsem se tady vlastně jsem dělal na tom pešáku, vlastně tady očišťovali to pole, že jsme teda tady celkom teda otřu, jo. Ale určitě se jako trénink na plavání, to by ty záda nedali. Nicméně jako voda je poměrně na to, že ta Berounka je poměrně čistá, a je taková příjemná. Ona Berounka vlastně taková jako není nikdy teplá, ono to je proto taková řeka, nikdy teplá není, je vlastně příjemně ledová, ale na mý záda už to není, přátelé. Budete si muset stačit takhle. Takže já takhle se půjdu ven. Já jsem právě místě toho Přívozu. Za chvíčku se musím ven. A to zase, kdybyste měl chtěl hejtovat, přátelé, vy byste asi nešli v Hubertu sud vody, že jo? Tak. No, já za chvíčku půjdu domů, protože ještě musím domů. Ještě se musím zase doma vykoupat, protože těším se osprchuju pořádně a přátelé, nechci se mi tady odsať, je to tady nádhera, romantika a ty vole. Něco do toho je. Já právě to znám z povídání, ještě se k tomu vrátím. Já to znám z povídání, to je moje babička, po maminky straně, pocházela z Prašného újezda. A říkávala, že chodila právě dolů na mlejn se koupat, na Lejskáč. No, takže to se chodívala, přátelé, sem. Takže vlastně dneska by bylo 90 let skoro. Tak si vemte, že před 80 lety tu podělá moje babička a před sebevoleská pěta v 70 mamině a vyrůstala tady taky u tety pro babičky, takže tam vlastně jsem chodila vlastně taky. No, takže to vlastně neměnilo. No a já jsem na tom Prašňáku poprvé vyrůstával taky, ale říkám, já to znám tu cestu právě ze zhora dolů sem z té druhé strany. Tak už je to omezený, přátelé. Z invalidku nic neuděláš a z bezpoza taky ne. Tak. Já se ještě popochlát a za chvíli zepřít vobí se potáhnu domů. Jak vidíš, tak tady dosychám. Ještě jsem furt mokrej a furt auto. Auto mám tady vlastně kousek, takže už to taky balím. Takže přátelé, to byl Lejskův mlýn. Trošku jeho historie, trošku jeho krása. A svým způsobem taky pro mě nevhodná věc, a to byla ztráta kamery.
Takže suma sumárum, tady ještě jednou si to zakapitulujeme, někde leží ta kamera. A tamhle to je ten Lejskův mlejn, ten mlejn plný takových těch nepříjemností a těch válečných tragédií. No, to je to nádherné místo, kde já se chodím rekreovat, vždycky ještě jdu z hřbitova, tak právě to někdy vychutnávám převážně tady. No a přátelé, tuto pojem je osudní, já jsem si tu hrál na přehrabování, právě jsem vraceli, tak čest trávě. No a já rozchnu a mizím. Tak jak vidíš, šefčí do přívozu, teď už mám auta, budu se oblíct, no a půjdu mizet. No vidíš to, vidíš to na sraně. Ne, ne, ve slipech nejedu, jedu v kraťasech, přátelé. Půjdu auta, jedu už v kraťasech jako člověk a jedu domů. Nechce se mi, ale musím. Tak, se podívám domů hodinky, doufám, že jsem se nestratil něco navíc. Já tady furt jenom ztrácím, tady na tom kose. Hodinky hledám. To není Lejskový mlejn, to je vysloveně bermudský trojúhelník, ty vole. Takže doklady mám, ty vole, a víte, co jsem zase ztratil k té kameře? Ještě ty hodinky z toho Chorvatska, ty vole. Tady to už není, ty vole, normální. Tady je to opravdu jak v Bermudech. Ach jo, takže kamera, hodinky, za chvíli jsem ještě ztratil auto, ty vole, snad. To snad není možný. Krucifix. Tak, hodinky to nežere. Lejskář hodinky nežere. Přátelé, lejskář žere akorát ty kamery. Jako tady tu kameru najdeš, jo. To jsem mi tu hledal. A můžu ti říct, že ještě za dvakrát přemítačko během té doby, tak to nemá vysloveně cenu to hledat, jo. Jako víme, že na Lejskou mlejně je bermudský trojúhelník a žere to kamery. To víme úplně přesně. Tak, to už jsme zjistili. Jo, tady jsem vlastně natáčel s tou velkou kamerou, jsem to natáčel s tou velká, no a říkal velká, ono to tak, to je to ta klasická, to GoPro se natáčelo tady právě a už prostě nebyla. No, nebylo o co stát, no. Ještě koukám jednou, kdybych náhodou tu kameru pod úhlem světla našel, ale už jsem myslel, že ji mám, ty vole, ne, to nebyl ono. Ježišmarja, už ten jde. Šel se jdem traktorem tady, to není, nejenom koukám, já právě zjistil, že ji nemám tady v té lokaci, jo, tady vlastně jsem to chtěl vzít znova, takže tady vezmu, natočím se tady, a v tuto lokaci jsem právě tu kameru, přátelé, nechtěně přišel, no jo, no, bermudský trojúhelník na lískáči, ty vole, když není přáno, není dáno, ne. Takže jdu zpátky, koukám, jestli ještě neuvidím, snědený k té trávě, když ta tráva je vysoká, to nenajdeš, jo, takový tý drncatý trávě, to je, hledeš mudlo, ty vole. Tak hele, hlavně, že hodinky jsem našel, ty mám, a hodinky mám, a co víc, jako jo. To GoPročko, já to kupoval zase v té samé firmě, nejmenované, jako jsem měl ten počítač, a ono taky, to nějak zase zlobit, nejdřív upadly dvířka od SD karty, pak jsem tam nějak přilepen, tak jsem říkal, tak jo. Už nebyla vodotěsná, takže a zlobila, jo, já už se jako restartovala při natáčení a dělala kraviny, takže prostě tak, hele, za ty dva roky jako má odslouženo ta kamera, jo, když to vezmeš, já mám teď už 987 videí natočeno, to je jako strašná raketa, jo, to jako je strašný nápor, jo, jenom ona natočila asi 500 videí, jo, takže hele, teď na telefon se natáče chvíli a já tě si koupím lepší kameru, no, a co jako líp. Co jako chceš dělat, jako nic nevíc neuděláš, jo. A plakat nad rozlitým mlíkem, no tak bylo, je a bude, no. Kristovanoho. Nebo si koupím lepší telefon a backlit. Jak to se udělá? Si koupím telefon lepší nebo kameru. A už taky na to si jistě nebudu hlama hlavu. Takže moje cesta je tam tudy domů a na hauze. Takže se mějte, kamarádi. Já se tam loučím. Ahoj, Lukáš. Kurva, ten spálen to auto. Jej. Ty vole, to asi byl fakt těch slipek. To je strašné. To je, ty vole, kočka na rozpálení střeše, ty vole. Ty krávo. No, tak doklady mám všechno.
pane bože, debil vidí, že chce vyjet, tak pojede. Jestli debílek, viď? Je lítko, vole. Je lítečko, je lítko. Tak na druhou stranu zase nic na jedno auto, tak tady mám teda, jako mi to tady protlačuje, jo. Protože tady jako je to na ten liskáč, to je cestička, víš to? No, to je na dvojčičku. Ono se potom zlepší, jo, ta cesta, ale to tady jako jde hrozný, jo. Tady bych jezdil zimně, ty vole. Jo, tady je ptyč a křič. To je na ptyč, odbočka. On se jezdil na Chmelovky. Křič, ptyč. Tak. A zase to tady, nahoru. Fakt, že proti mě nepoletí, jak je lito. No, musel se jak pako, hele, jak jede. No, a teď už je to jenom dost studný. A domů.